Byla lidi, tady Spriteman a vítám vás u tohohle videa, což bude vlog s mým autíčkem a bude ho točit, já budu jezdit a bude ho točit Petr Holan. Čau. Čau. Tak jdeme na to? Jasně. Tak tady máš kameru. Díky. A jdem na to. Tak. Tamhle, jestli už ho vidíte, tak jdeme, pojď. Už jsme v lese, snad to tam dojede. Vidíte, je velice inteligentní, je velice pomalé. Je velice. Tam. Omlouvám se za sekačku, tak rychle jedeme pryč. Omlouváme se za špatný zvuk, který začal sekat, takže se rychle dostaneme k lesu, aby jsme mohli. A zatím tam asi v dálce vidíte autíčko. Vidíte autíčko. Snad to pojede, ještě mám jednu baterku, ale ta nějak přeseká. Tak uvidíme. No by to být kratší videjko, protože a baterky taky nějak jako selhávají, ale co by se pro vás neudělat? Bude to krátcí, no. Uvidíme. Tak jdeme. Určitě podle okolí jste tak trošku všímáte, že je to video, kde tady Spriteman natáčel jízdu na kole. No ještě ne tady, ale až tamhle v lese, až přijedeme za Tak v rybník. lese. Ale tady už víte, můžete vidět tento rybník. No, už tam budeme. Vidíte, je to velice pomalý, jako já, když běžím. Ne, to ne. No, ale už je to takový vybité. Potom. No. Doufám, že to točíte dobře, pane Petr Holan. Mělo by to být úžasné. Jeho kanál bude popustit. Miau, miau. Tady to je zarostlý, kámo. Tady skoro nikdy není žádná voda. A teď je to zarostlý úplně nejvíc. Já jsem řekl, že je to zarostlý jako voda. To je jedno. To je krávou. Trošku fail. Kráso. To nedám uši. Nedám. Kde je cestička? Jeď. Tak nic. Vata. Pardon. Ujelo mi to. Jak se poznali jsme v lese. Ježiši. Víte. Petty Fake Family Bridge. Ale to píše. Tak jdeme. Tady bude takový menší... menší skokánek. Op. Hla. Tak jdeme. Možná. Ano, ta trava nám trošku škodí, ale snad pořádný řidič to pořádně uřídí a myslím, že by se to rozjet. Šupla, hop. Tráva blbá. To. To je fakt blbé. Ale to autičko to zvládne a řidič mu velmi pomáhá. Když to bylo pořádně nabité, tak to jede úplně nejlíp, ale... A bylo takové nečekané, že najednou se bude nahrávat. Mně to není úplně nabité, tak to jede nejlíp. A za chvíli už tady jdeme u té trávy, to víte, tam už bude úsek, kde není moc trávy. No, ale už to půjde líp. Ale teďka to tady zkusíme rozjet. A jumping! Oh! Tak to byl fajn. Tolik. Teďka jsem nepotřeba použít své ruce. Úžasné, ještě, že to má i zpátečku. Kameraman mi trošku překáží v záběru, ale to je jedno. No, jaký záběr, že to je vidět. Že nevidím na autičko. Tak si rozsvíť. Já vidím, no, taky nevidím na bohu. Aby si byl... Tak, patočka. A už jedu, a jde bomby. Vidět ten jumping? Úžasné. No, ještě to ne. No.
A ohlásíme se na dalším místě, kde se možná pojede trošku líp. No, nevíme, ale ještě počkáme. Teďka to začalo trošku hezky, tady takový skokáneček. Tak moc skokta nebyl, protože je to vybité. A tady jsme se na bacha. Do toho rybníka. Ale jsme se na bacha. Tady jsou kořeny, jako prase. Vidíte, tamhle u toho stromu před náma. Tam jsou ty kořeny. Tady, jak jsem teď tam, vidíte ty kořeny. Jsou nejvíc větší. Na pohodu. Čau, děši. Já zmizel. Tady. Tak a teďka. Tady jsou kořeny. Ještě větší. Jejda. Jo. Ruční odtahovač. V tomto bahénku máme problém. Ahoj. A už jedeme. Jo. Vidíte? Má to pro mě 40 cm, takže velké. Bacha, tady bývaly žáby. Tato auto nepřejede. Byl by to velká škoda. A tady máme problém. To je nějaká vybita. Jejda, zasekl jsem se. Ne, to tady jede bomby. Tak. Tam je totiž takový výčnělek. Jako třeba tady. Škoda. A nejde si tady velmi blbě. Mě to úplně nahazuje nejvíc bachem. Já to dám vedle, protože už mi to fakt štve. Takže tady jedeme a Tak. A Tady zase v té části to asi bude končit a teď budeme na trávě, kde to doufám, že pojede, že není tak dlouhá, jako byla tam předtím. vypadá, že ne. Tady už to docela je hezký. A teď A když jsem u dědy a má posekáno, ne, no i když nemá, a jedu úplně naplno v trávě, tak to lítá všude ta tráva. úžasné. To je nejlepší. A teď tady, doufám, že se to docela vypovede, což tam je takový velký, no docela skok. Doufám, že mi to pojede. Taková připravená skok. Možná. A ještě máme jednu takovou informaci, že natočíme spolu o krasavských slavnostech videjko orientační běh. Což je takový běh s mapou. No běháte, teď to bude bylo to na slavnostech, tak doufám, že kdo se z Krastavy, tak přijdete. Nebo i z Bíláka blízko. Tady to bude jumping, koukejte na to. Juhu! To nebyl jump, ale to nevadí. Tak. Tak za chvíli asi už budeme končit, protože baterka je pořád slabší a slabší. Dojedeme teď na silnici a asi to skončíme. A uděláme závěr. Tak, už budeme na silnici, což vidíte. Jsem to postrčil, protože to je někde rychle. Vidíte, opravdu rychle. Ty krás, tak to má. No. Takže, teď to bude závěr tohoto vlogu s autem. Tady je Petr, doufám, že mu taky dá to odběr. No takže, lajkujte, odebírejte, sdílejte a čus! Čus!